Ty vysvětlování zkratky spotřebují dvakrát tolik času, než kdyby to řekli normálně. Tak co, Rasle, našel jsi něco o existenci duchu? Ne, je to naprosto nereálná záležitost. Samozřejmě, duchové prostě neexistují. Až na tu jednu legendu o obřím tvorovi žijícím ve stoce a živícím se ježky. Ale to je pěkná hloupost. Je to pěkná hloupost a děsí tě to jen proto, že se zmínili o ježcích. Kdyby ne, nebral bys to ani trochu vážně. Asi má pravdu. Jo, máš naprostou pravdu. Ale oni se zmínili o ježcích. Hele, mrkni na tohle. Náhrdelník z plastu. Je to svítící náhrdelník. Fajn. Blaď? Ano? Rozsvěť už prosím světlo. Tenhle je tvůj. Může to být jako odhaněč duchu. Ha, mařej! Jo, přinesla jsem tuhle super hru. Můj první taneček. Je s tím legrace. Jo, pro holky. Ale jdi ty, jen počkej. Hrávala jsem to pořád. Je, krásně tlustá kniha pravidel. Začněte úvodem na straně 1. Zjednodušená pravidla hry. Dva nebo více hráčů sbírají body v prvním tanečku. Hráč, který nashromáždí nejvíce bodů, vyhrává a je korunován na princeznu. První místo obdrží žezlo. Druhé vyhraje třpitivou gumičku do vlasů. Jedna velikost padne všem, nezodpovídáme za poškozené vlasy. Ach, to je ale děsně nefér. A jedna velikost nepadne všem. Blight, určitě bych dokázal s Fleku vymyslet mnohem lepší hru. A víš ty co? Přesně tohle udělám. Tak nudný design. Kde je Vinny? Vinny! Psst! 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 No! Dával jsem ti znamení! Vážně? Myslel jsem, že voláš na hada. Tak pojď! Jo, ulice, můj rodný kraj. Ty jsi z Vince? Ale ti ty. Co je tady tak zvláštního? Můžu tu použít všechno, co jsem se naučil v akčních filmech. Tak tohle udrží cokoliv. Ela, hop. No, dobrá trefa. Jo, a teď frajeřina. Proč? Vždyť je skoro tma. Služej mi. Takže drapni lano a já počítám. Jo, na tři. Zhoupneme se do okna přes ulici, chytneme se nahoře a společnou vahou ho otevřeme. Ale co když se... Raz, dva... S těmi světly. Klídek, Rasle. Když vypadne elektřina, máme tady bezpečnostní světla. Vidíš? Trošičku. Počkej tady. Půjdu dozadu do obchodu zkontrolovat jističe. Neboj se, budu tu hned. Báce, já...